V minulém videu jste 24 hodin rozhodovali o našem životě. Udělali jsme spoustu bláznivých věcí a shodli jsme se, že to byl nejvíc spontánní den našeho života. Proto tu máme další den, kdy budete rozhodovat na Instagramu o našem životě na 24 hodin. Lidi, je pondělí odpoledne, přesně 12.13 a začíná dneska den, kdy budete rozhodovat o našem životě zase. Jo, je tady dvojka, baby. Takže těš se dneska na Insta Stories. Tak dáme rovnou storíčko, co? Zjistíme, jestli chcete zůstat tady, anebo jestli pojedeme zase směr Praha, jako v minulém videu. Tak jenom autem. Ok, bych jel šel jenom. Pro jistotu. Pro jistotu, vole. Aby se nemusel jít pešky potom. Ne. Fakt chci jít autem. Ale necháme rozhodnout lidi. Takže lidi, Albert je línej. Jedeme autem, prosím. Albert je línej jít do centra šalenou. Takže pojedeme autem, anebo pojedeme šalenou. Doufám, že autem. Jedeme teda do Prahy? Jdeme do Prahy. A jak jedeme teď do centra? To se ještě rozumí, že? Co, Albi, jedeme Márečkem. Už toho chytám svůj dám, tyvo. Už se ti to pletí? Na záda vám podpaří. Ještě tak 20 zastávek. A jsme v centru. Pičo si. Takže právě teďka jsme v centru, jsme kousek od jak se jmenuje? Petrov. Přesně, tak jsme pod Petrovem a teďka chceme zjistit od vás, jak se máme dostat do Prahy. Jestli busem, anebo vlakem. Rozhodněte. Takže, Karol právě teďka řekl, že mu je trošku vedro, takže tamhle něco, takový vodopáry Niagary bych to možná řekl. Tak má se schladit, anebo ne? Ano, jasný vole. Jasný vole. Tak pokračujeme. Klazeníčko, počkej. Karle. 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 Albi. Karle. Albi. Lidi, jsme na náměstí a Albert má hlad. Může si něco koupit nebo ne? Rychle, než tam dojde k tomu stánku, protože on je fakt nenažraný. Přešně, vole. Já si nic koupit nemůžu. Ne, to. Nemůžeš, ale já si koupím. Je to fakt? 64, to je dobrý, díky. Jo, díky moc. Strašně, víš to. Cože? Všechny vlaky jsou plný. Tak jak se tam dostaneme? Podívej se na anketu, jestli náhodou to nevyhrává teďka. Vlak, že jo? No asi no. Hej, tak bylo víš co? Můžeme přemluvit, ať nám prostě hlasujou všichni autobus, že jo? Ale ne, víš co, tím nám můžou pomoct, ale furt to bude podle pravidel. Takže lidi, momentálně vyhrává vlak, ale všechny vlaky jsou plný, takže musím vás poprosit na Instagramu, abyste odhlasovali autobus, takže... Lidi, vlaky jsou plný, takže prosím v té anketě minule dejte všichni autobus. Vlaky mi nemůžeme, jinak bychom se dostali do Prahy až 5. Prosím, prosím, prosím. Dobrý Karlos. Takže zatím to vypadá, že vyhrává vlak a ještě počkáme třeba půl hodiny, protože za půl hodiny nám jede obojí. Takže teďka ještě mám půl hodiny na to něco vytvářet v Brně a Bára je zrovna v Brně, takže zvolte vy, jestli máme za ní stavět nebo máme čekat tady na schodech. Takhle nějak to vypadá, když čekáme na to, než vy rozhodnete. Já jsem tě nečekal, já jde taky ne. Čau. Mám překvapku, i tak. Já to překvapení. Nebude to úplně nic těžkýho. Doufám, že nic fyzicky náročný. Ne, ne, ne. To nemám moc rád. Pojď. Svaly vás z toho úplně bolet nebudou, jo? Já jsem tady totiž nedávno točila právě tuhle challenge, že jsem se překlíkala do toho skafandru a zvládla jsem to za 16 vteřin. Do skafandru? Do skafandru. A ještě k tomu musíš dát tu plynovou masku, který se nedá moc dejkat. Vlastně váš úkol je převlíknout se rychleji než já. Okay. Takže běž do popisku videa, kde máš odkaz na vlakenroll.cz a hlasuj. To vlaky? Tyhle vlaky? Přesně tak. A okay. Počas 15 sekund. Pojďte si to vemte a musíte to... A jistě má maskama? Ano. A kapucu na hlavu.
15 sekund. Jo, jste ready? Jo. Začínám měřit. No. Počkej, to musí mít. No. My jsme to měli těžší, dejte to na zem. Cože? Takže, 3, 2, 1, stopuji. No, jako než ty jsi se oblíknul, tak to trvalo 17,78 a ty jsi to měl za 10 vteřin. Au, slyšíš to? Kázíš partu. Vždycky jsem byl to slabší. Tak já nevím, jak to je, no, podle mě jsem stejně vyhrál. No, takže se můžete i vy ostatní zkusit, kdy semka přijdete a překonat váru. Není to tak jízdný. Já peněženka. Z třetí třídy. Mikael, ty vždycky říkáš jenom třídy. Šesté. Ne, z páté. Hodinou do Prahy. Zarek svině. Ahoj. Jaký jsi zapredaný? Začali do města, jo? Ahoj, jasně, to taky zde zatněte, že jo? Ne, jestli půjdeš jakoby se najíst, ne, víš co? A nebo si dáš pražu domácí bardoláty. Já nemám mojí, vole, domácí dělanou. To mačkal nohama. Takže lidi, jak jste mohli vědět, setkali jsme se s Prážou a momentálně máme pro vás takové jemné překvapení. Hodím Instastory a uvidíte, kam jdeme. Nechte se překvapit. Takže lidi, už jsme Inda Prága, tady se mnou Práža. Albi je vepředu, Kajo řídí. Ale prosím vás, v minulém videu se vám líbilo, že jsme stali piercing a tatování a teďka jdeme k tatérovi a máme si dát společné tatování a nebo se má dát termín. Čau. Tak na to? Ok, můžem. Rozhodli jste 89%, že si máme dát společné tetování. Ten tady jí marmeládu. Domácí, vole. Je domácí. Ok, takže a společný? Jo, společný. Něco takovýho. Státky slovoučky. Ty se nechceš vědět na druhou tu marmeládu, ne? To bude. Takže Karmo si dal tetování přímo sem na ruku a já teď řeším, jestli si ho dám semka na stehno a nebo si ho dám semka na achilovku. Rozumím to vě. Marty, kde to víc bolí? Achilovka. Achilovka? Yes. Hej, Karmo, proč tam dáváš ty tetování? Měl to na té achilovce, už to tam má nalepený, ale těsně ale před strojkem řekl, já se bojím, potřebuji to jinam. Takže teď si jde na cígo Marty a a Albert se bude přemýšlet, co tam chce, nebo ne, jestli mě v tom nechá. Já tě v tom nechat nechci, ale to se bral ten pičovej. Já jsem říkal, ale vybral by to by mega krutě, jako. Ale nesmíš se klepat, ruku. Nech to hluce nejvíc povolenou, kámo, věřme. Bylo společný tetování, brá. Tak tohle, to je mazec. Ukaž to tetování. Zájet. Ale zájet. Okay, díky moc, hele, kámo. Díky. Takže ještě jednou dejte follow Young Soulovi. Určitě. Tady dík moc. A malíme. Čau. Čus. Ještě jednou, prosím, kam jenom teďka? Jedeme na jídlo. Snad se najíme, dáme story a uvidíme, jestli Albert, nebo budeme všichni jíst. Nasle, 5 hvězdiček, jasné, 5 hvězdiček bude. Karla, tak jak to vypadá teda s tím jídlem? No,
hodně lidí rozhodlo, že máme i na jídlo, no, takže... Lidi, je 22.35, za půl hodiny nám jede autobus a chceme ještě najest, tak jste nám dali tu anketu, Práže se na nás vysral, takže jdeme se najest a jdeme zpátky do Brna. Tak co chutná ti? To pálí, ale to pohodě. Už je půl dvanáctý a před 15 minutami jsme měli odjet autobusem od Flixbusu, ale stala se taková nepříjemná věc, která u nás dlouho sere na Flixbusu. Už asi přes 2 měsíce jim nefunguje placení kartou a teď, když máme jít o 11:45 autobusem, tak tam dojdeme a nejvíc neochotný chlápek nám řekne, že teda nemá jízdenky a když jsme si chtěli koupit předtím, tak tam mají do 9, takže vlastně si ho nemůžete koupit jinde než u něho a on vám potom řekne, že vlastně ty jízdenky nemá, takže vlastně a ještě to byl na půl Itálie, on někam úplně za Vídeň a říkal, finito, nemám místo. A my, OK, tak co máme teďka dělat? Ani nám neporadil, nic, prostě, Flixbus. OK, takže problém je teďka takovej. My jsme vlastně teďka v Praze a potřebujeme se dostat nějaké Karlovy do Brna a nemáme jak spát v Praze. Nebo u koho spát. Takže teďka řešíme, že budeme spát u nějakého kámoše, protože to jste nám napsali na Instagram, což je vlastně rozhodnutí za vás. A nebo za nás, od vás. Takže jdeme vlastně teďka zavolat našemu věrnému kamarádovi Práže, že asi náhodou nemá dneska čas. No spíš takhle, můžeme u tebe přespát dneska, nebo dojdeš dneska dom ještě? Hele, já jsem u kamošky, když nedojdu asi jako určitě. Počkej, že nemůžem. Hele, asi ne, na 90% nedojdu, no. Hele, doufám, že ta kamoška je lepší jak já, vole. Nebo tě zbiju. Dobroš, tak jo, měj se. Kameru tvrdce, že nás máš rád. Vidí dovnitř dvě bělé, vole. Jemu podám dveře a on. Se zavírají dveře. Dobře, takže teďka jsme teda vyvenčili od Páda a pokračujeme dál na naší cestu, pokračujeme teďka do centra. Já mu tak to nedám. Já jo, to je pecké. Dobře, tak teďka pokračujeme kam, Karle? Já bych šel na jídlo teďka ubíjí. Teďka bych šel taky na jídlo a pak směr náplavka a jeden z nás dvou. Přeskočí do Vltavy, že? Ano. Já nemám ale náhradní trenky. Já taky ne. Lidi, momentálně jsme se přesunuli, jsme na náplavce, protože rozhodli jste, že máme jít na náplavku. Je vedro jako svině, takže jsme se prostě přesunuli sem, je tady vodička a znáte to. A jsou tady takhle hnedka vedle nás chlapadla, Albi, a co to znamená, prosím tě? Zeptáme si vás, jestli si máme buď nějaký chlapadlo, anebo se na to vysrat. A tady to vlastně jít zakončit. Ano. A tohle je pro dnešní video všechno. Pokud se ti video líbilo, zanech like a jestli chceš být u dalšího rozhodování, dej nám follow na Instagramu, který je v popisu videa, protože příště budete rozhodovat, jak bude probíhat Charlieho rande. My se s vámi loučíme a u dalšího videa servus.